Deadpool a Wolverine. Film začíná příjezdem Wadea, neboli Deadpoola, na místo pohřbu Logana, známého také jako Wolverine, v severní Dakotě. Deadpool začne vykopávat jeho hrob a když už je hluboko v zemi, naštve se a vypustí několik sprostých slov. Po chvíli, když se uklidní, vedle něj se ukáže být samotný Logan, z něhož zbyla už jen jeho adamantiová kostra. Wade si s ním povídá a je zklamaný, že jako Hugh byl čestný, peníze mu nevoněly a raději zemřel. Náhle se za ním objeví agenti temporálně variační agentury, zkráceně TVA a žádají ho, aby šel s nimi. Deadpool však s kostrou vyskočí z úkrytu, načež začne hrát písnička od NSYNC a Wade začne brutálně likvidovat agenty TVA pomocí částí Loganovy kostry. Využívá k tomu jeho žebra, hlavu, prsty, zatímco tančí na hudbu. Nakonec si nasadí Loganovy drápy a chystá se je použít na agenty. Tak z tohohle jsem si ustřík. Ale ještě předtím se vracíme zpátky do roku 2018. Wade je nyní na zemi 616, kde má pohovor s Happym. Wade ho žádá, aby přišel šéf, protože si myslí, že Happy je šofér, ale ten ho opraví, že teď je bezpečnostním ředitelem. Happy se ho ptá, jestli už byl někdy v nějakém týmu, na což Wade odpoví, že byl v X-Force, kde podle policie všechny zabila gravitace, ale podle něj šlo spíše o nepopularitu u diváků. Wade touží stát se Avengerem, protože chce být něco víc, ale Happy mu vysvětluje, že Avengers dělají práci pro ostatní, nejen pro sebe. Pohovor nakonec skončí neúspěchem a Wade se vrací do svého vesmíru, kde po 6 letech pracuje u autosalonu jako prodejce aut, ale moc se mu nedaří. Pracuje tam i s Peterem, který stále uchovává Wadeův oblek. Když se společně vrátí domů, překvapí ho jeho nejbližší přátelé narozeninovou oslavou. Zatímco se Wade baví s ostatními, včetně slepé L. Nedáme si jako... Žádný slengy, všechno znají. I lajnování? I koulování? Bílá paní na juchání? I kokosy na sněhu? Rád sněhuláky stavíš? Jo, ale nesmím. A dozvídáme se, že Wade a Vanessa se před nějakou dobou rozešli a ona už se s někým schází. Později má svůj slavnostní monolog, kdy je šťastný, že je obklopen lidmi, na kterých mu záleží, než si klekne a sfoukne svíčku. Náhle uslyší klepání a po otevření dveří spatří agenty TVA, které Wade považuje za striptéry. Vytáhnou zbraň, přičemž pro Wadea... Ano, pro mě není nic novýho, hoši. Poslouchejte Disney. Chystá si s agenty užít, ale v tu chvíli se za ním objeví portál, vytrhnou mu paruku a odvedou ho. Wade se probudí v TVA a setká se s agentem jménem Paradox. Bezvědomí jste se nám zdá se pokálel. Já v bezvědomí nebyl. Vy jste kdo? Ten mu vysvětlí, že chrání svatý tok času a Wade má pocit, že ho chytli kvůli tomu, že si hrál s kejblovým časovým strojem, ale Paradox ho opraví a vysvětlí, že to s tím nemá nic společného. Společně opustí místnost a Paradox Wadea žádá, aby mu pomohl se záchranou časové linie. Odhalí mu samotné Avengers, z čehož je Wade nadšený a Paradox mu nabídne, aby se přidal k hrdinům mezi hrdiny. Wade si na jedné z obrazovek všimne, jak umírá, a Thor nad ním brečí. On brečí? Oh, to je... Nepředbíhejme, prosím. Proč Thor brečí? Ho nemluvte na ní. Wade se rozhodne, že je připraven navždy změnit marvelovský vesmír a že je jeho... Marvelácký Ježíš. Pak přejde ke kameře a... Foxové, buď do Disneylandu. Následně jde do šatny, kde ho krejčí úchylně oblékne do jeho obleku. Vrátí se k Paradoxovi a ten Wadeovi sdělí, že se už nikdy nebude moci vrátit do svého vesmíru, protože v něm chybí klíčová bytost, což způsobí jeho zánik za několik tisíc let. Wade si myslí, že on je tou klíčovou bytostí, ale Paradox se začne smát a odhalí mu, že to Logan byl klíčovou bytostí. Paradox plánuje Wadeův vesmír schválně zaříznout dříve a dává mu na výběr, že buď zůstane v TVA, nebo se vrátí a počká, až jeho vesmír bude zaříznut. To se Wadeovi nelíbí, proto Paradox se udeří do hlavy a přes jeho tempet odcestuje za Loganem, kde ho našel mrtvého a následně pozabíjel několik agentů. Poté, co všechny agenty zlikviduje, se rozhodne najít jinou verzi Wolverina. Najde několik jeho variant, jednoho malého komiksově věrného Wolverina, dalšího, který bojuje s Hulkem, dalšího, který je připevněn k velkému X-ku a spolu s mnoha dalšími. Nakonec narazí i na Kavilrína, který ho udeří a Deadpool odcestuje do jiného vesmíru, kde najde Wolverina v baru, který se zdá, že se vzdal svého superhrdinského života. Deadpool ho žádá, aby s ním odcestoval, ale Logan vypije celou láhev alkoholu a nakonec se svalí na zem. Deadpool ho v jeho komiksovém oblečení odvleče zpátky do TVA a plánuje ho nasadit jako náhradu za chybějící klíčovou bytost. Paradox se mu však vysmívá a tvrdí, že tento Wolverine je nejhorší ze všech, protože ve svém vesmíru fatálně selhal.
Wade si uvědomí, že jeho nadřízení vůbec netuší, co Paradox skutečně dělá, a chce je o tom informovat. Paradox je však zařízne a společně s Wolverinem se ocitnou na místě zvaném Prázdno. Tam Wolverine začne Deadpoola napadat, než ho odhodí k logu Foxu. Wolverine se připraví na souboj, a proto si Deadpool suprácky nabije své zbraně a pustí se do boje. Přesto, že se vzájemně několikrát zasáhnou, ať už Wolverinovými drápy či Deadpoolovými sečnými zbraněmi, jejich regenerace je stále drží při životě. Deadpool nakonec zastaví boj a snaží se Wolverina přesvědčit, že může zachránit jeho vesmír. V tom se náhle objeví tajemný muž, který je varuje před blížícími se nepřáteli. Tajemný muž se skočí na zem a odhalí se jako Steve Rogers. Nepřátelé se přibližují, mezi nimiž jsou Toad, Sabretooth a jejich velitel Pyro. Steve začne proslov a Deadpool si myslí, že řekne Avengers do boje, ale místo toho vykřikne vzlétne do vzduchu a tím odhalí, že je ve skutečnosti Johnny Storm z Fantastické čtyřky. Johnny se chystá zapálit Pyra, ale ten pohltí všechen jeho oheň, což způsobí Johnnyho tvrdý pád na zem. Toho neznáme. Jo, neznáme. Pak k ním přistoupí Sabretooth, ale než se pustí do boje, Deadpool z Wolverina odebere všechny zbraně. Pak se oba rozeběhnou proti sobě, kdy Wolverine Sabretootha jednou sekne a tomu upadne hlava. Hleďte! Hlava vaší ctěný královny Furios! Wolverine je připraven na dalšího nepřítele, ale Toad aktivuje silný magnet, který přitáhne Wolverina i Deadpoola a kovová noha je oba omráčí. Bože hromu. Deadpool se probudí a Johnny dvojici oznámí, že se nacházejí v Prázdnu, kam jsou věci navěky zlikvidovány a TVA sem posílá ty, kteří se neřídí jejich pokyny. Také jim odhalí, že likvidaci provádí Aliot. Budeme mít i Aliota z pátýho dílu první sérky Lokiho? A sám Johnny je členem odboje, který se snaží najít cestu ven. Wolverine věří, že jeho přátelé jim pomohou dostat se ven, ale Johnny se mu vysměje a tvrdí, že v této fázi jsou buď potravou pro Aliota, nebo pracují pro nejmenovanou ženu. Trojici nakonec odvezou k obří kostře Ant-Mana, přičemž Deadpool zavtipkuje, že Polarad konečně zestárnul. Uvnitř se ukáže být ještě Juggernaut, Psylocke a Azazel. Z Ant-Manovy lebky to vypadá, že přijíždí Charles Xavier, ale ukáže se, že jde o jeho dvojče Cassandru Novu. Přistoupí k Johnnymu a Deadpool převypráví, co o ní Johnny cestou sem říkal. Tahle úchylná useklá a kecka s nevyhodnou čtečkou karet ti může tak akorát vylít díru a zmizet do pekla pro bosí hlavy. Je megalomaniacká ujetá na dominanci a bolest. Přičemž Johnny tvrdí, že nic z toho neřekl. Cassandra však Johnnyho stáhne z kůže a ten se ihned rozpadne na zem. Cassandra dvojici odhalí, že do Prázdna byla odvedena, když byla ještě Batole, ale je šťastná, že je tady, protože zde může používat své schopnosti dle libosti. Pak se Wolverina zeptá, jestli ho jeho Charles ochraňoval, ale Wolverine se po ní rozeběhne a ta ho vnoří do země a odtáhne. Poté přistoupí k Deadpoolovi a vnikne svou rukou do jeho mysli, aby viděla jeho vzpomínky. Vidíme dobu, kdy se Vanessa s Wadem rozešli, protože po odmítnutí u Avengers zlenivěl, kvůli čemu se přestal s Vanessou bavit. Deadpool Cassandru nazve zlou a chystá se jí bodnout kudlou, ale zezadu jí náhle drápy probodne Wolverine. To jí však neublíží, odhodí Wolverina a upozorní je na blížícího se Aliota. Všichni začnou panikařit a unikat do bezpečí, zatímco Deadpool a Wolverine naskočí na raketovou nohu a uniknou do bezpečí. Logan plánuje najít odboj, o kterém Johnny mluvil, aby se dostali ven z Prázdna, ale pak ucítí pach jídla a vejdou do bystra. Logan si tam dá dezinfekci k pití a Wade mu začne vyprávět, že v jeho světě byl velmi vážený a byl tváří X-menů. Logan mu oponuje, že v jeho světě byl jen nicka a všechny zklamal. Pokračují v cestě, kde spatří rozkošného pejska, který naskočí na Wadea. Brzy se však objeví varianta Deadpoola, který si říká Nicepool. Ten se označuje za feministu a tvrdí, že je nejmilejší variantou sebe sama, a také díky svému překrásnému vzhledu nenosí masku. Představí jim pejska jako Mary Poppins, ale také jako Dogpool. Nicepool jim poskytne auto, a i když se Wade zdráhá, protože považuje tento model auta za nejhorší, tohle je spíšná Honda Odyssey, odezva při řízení na infotainment na Logan ho donutí odevzdat psa a nasednout do auta. Společně jedou Prázdnem a Wade se pokouší s Loganem promluvit, ale ten ho neustále přerušuje, aby byl zticha. Wade však pokračuje a omylem se prořekne, že si není jistý, zda TVA dokáže jeho vesmír napravit. Logan se tím extrémně rozuří a vyčte mu, že se chová nevyzrále, což je důvod, proč ho Avengers ani X-meni nevzali. Dokonce pochybuje, že by Wade dokázal zachránit i svůj vztah, natož svět. No a co mi k tomu řekneš? Že ti rozbiju držku. Tak to jo.
Rozpoutá se mezi nimi bitka, kdy Logan Wadea několikrát udeří drápy, vyhodí ho z auta, zlomí mu ruku a Wade se ho pokusí uškrtit pásem a bodne ho nožem. Bojují celý den i noc, dokud neodpadnou vyčerpáním a někdo je odveze autem do skrýše. Wade se probudí a Logan stále pije alkohol. Najednou uslyší zvuk a Wade je napaden elektrou. V zápětí se objeví i samotný Blade a nakonec i kartami házející Gambit. Ten okamžitě předvede své schopnosti na Loganovi a Elektra jim oznámí, že jsou čtyři, přičemž Wade doufá, že je to Magneto. Blade ho však okamžitě vyvede z omylu a prozradí, že Magneto je mrtvý. Teď fakt Disney šetří. Mám pocit, že mi Pinocchio vrazil nos do pr... a začal lhát, jako když tiskne... Čtvrtou postavou se nakonec ukáže být Laura, známá jako X-23. Wade ostatním oznámí, že se jim s Loganem podařilo uprchnout od Cassandry, což všechny překvapí, protože se nikdo odtamtud nikdy nedostal, včetně Johnnyho, kterého už dva dny neviděli. Wade se znovu přeřekne a Logan potvrdí, že Johnny je mrtvý, na což Wade reaguje tím, že ho měl rád jako bratra a je mu to líto. Skupina plánuje boj s Cassandrou, ale potřebují Juggernautovu helmu, aby zablokovali její schopnosti. Všichni jsou s plánem nadšeni, ale Logan jednoduše konstatuje, že všichni zemřou. Večer Laura přistoupí k Loganovi, který stále pije, a začne mluvit o svém Loganovi, který ji zachránil a věří, že i on může být takový. Ten jí však prozradí, že v jeho světě všichni X-meni zemřeli, protože se k ním odmítl připojit. Lovci mutantů je vyvraždili jedné noci a jeho oblek mu teď připomíná jeho selhání. Laura mu oznámí, že ráno vyrazí za Cassandrou, ale Logan stále odmítá a tvrdí, že není ten pravý. Laura mu na to odpoví, že ten pravý nebyl nikdy. Mezitím Pyro objeví v restauraci otevřené jídlo a informuje Paradoxe, že se dvojice spojila s odbojem. Paradox právě dokončuje zařízení zvané Drtič času, které má zaříznout Wadův vesmír. Přesto se obává Cassandry a zaplatí Pyrovi, aby ji odstranil. Ráno skupina vyráží ke Cassandřině pevnosti, kdy Blade použije Punisherův raketomet, aby odpálil vchod a skupina vjede dovnitř. Když dorazí, vystoupí z auta, zatímco na ně nepřátelé míří zbraněmi. V tu chvíli z kufru vyleze Wolverine a připojí se k ním. Začíná boj, při kterém každý využívá své schopnosti. Blade přesně střílí a používá vrhací zbraň, Gambit vrhá vybuchující karty a bojuje teleskopickou holí, Elektra bojuje se dvěma tříhrotými dýkami a Laura používá své drápy. Deadpool a Wolverine se nakonec dostanou ke Cassandře, která je překvapená, že se vrátili. Okamžitě omráčí Deadpoola a Wolverina u zemí. Cassandra do něj vnoří prst a podívá se do jeho mysli, kde slyší hlasy těch, které zklamal. Logan přizná, že když viděl všechny mrtvé X-meny, začal zabíjet všechny kolem sebe, což způsobilo, že jeho svět začal nenávidět mutanty. Chystá se Loganovi zbavit jeho utrpení, ale v ten moment Laura hodí Deadpoolovi Juggernautovu helmu a ten ji na Cassandru nasadí. Ta se však začne smát, protože aby je mohla poslat domů, musí jí helmu sundat, ale ta je zabije, pokud tak učiní. V tu chvíli však Pyro postřelí a začne něco blábolit, než mu Logan vpálí jedničku. Cassandra pomalu umírá a Logan vzpomíná na Charlese, který by mu nikdy nedovolil, aby ji zabil. Odejme jí helmu a začnou mluvit o tom, že kdyby o ní Charles věděl, určitě by ji zachránil. Cassandra se přizná, že se nedávno objevil jeden kouzelník, kterého samozřejmě zabila a získala od něj jeho prsten. Vytvoří portál a dvojice k němu začne utíkat, zatímco se k ním blíží Aliot. Čtveřice na bojišti zlikviduje všechny nepřátele a sleduje, jak Deadpool s Wolverinem skáčou do portálu. Dopadnou na auto v místě Wadeovy původní práce, což znamená, že se nacházejí v jeho vesmíru. Cassandra probudí Pyra, který jí prozradí, že ji zastřelil na příkaz Paradoxe. Mezitím Deadpool a Wolverine na něj narazí, když se náhle objeví portál s Pyrem, kterému Cassandra zlomí vaz. Vnoří ruku do Paradoxovy hlavy, odstrčí Deadpoola a Wolverina a oznámí, že se jí líbí jeho stroj. Plánuje použít Drtič času k zaříznutí všech vesmírů, kromě prázdnoty, kde bude vládnout. V TVA je v tu chvíli o Drtiči času informována B-15. Zatímco se Deadpool a Wolverine zotavují, z portálu náhle vyskočí Dogpool a skáče na Deadpoola. Z portálu přichází i Nicepool a začnou se hádat o to, kdo bude mít Dogpoola. Nebo tady Free Guy. Jak vtipné. I já umím poklepat na čtvrtou stěnu. Chápu, návrh. Co to mělo být? Wolverine však cítí další přítomnost a z portálu vyjdou další varianty Deadpoola, kde mezi nimiž je Ladypool, Headpool,
Kidpool, Cowboypool, Babypool, Roninpool a mnoho dalších. Wade dá Loganovi Dogpoola a začne monolog o tom, jak je mnoho vesmír chyba, přičemž Nicepool namítá: já myslím, že od Endgame to jde super. Co to meleš ty dřeba? Mnoho vesmír jde do kopru. A Deadpoolové jim nedovolí vstoupit do metra. Ladypool vytáhne uziny a začne střílet, zatímco Wade použije Nicepoola jako živý štít. Když se schovají... Asi jsem to dostal. Řekni, květinko, za jak dlouho se zregeneruješ? Zregeneruju. A tak zamíří k vozíku s koblihami, ale cestou Nicepoolovi však exploduje hlava. Logan vyzdvihne Dogpoola, což přinutí všechny přestat střílet a v klidu přijde k Wadeovi. Wade si vezme Nicepoolovi dvě pozlacené zbraně a společně s Loganem se připraví čelit Deadpoolům. Logan si poprvé natáhne masku přes hlavu, Wade nabije zbraně, Logan vytáhne drápy a oba se vrhnou na Deadpooly. Začnou je postupně jednoho po druhém kosit za doprovodu hudby od Madony, společně je zatáhnou do autobusu a epicky vyskočí z okna. Ach jo! Potom všem si lidi zapamatujou, jen jak jsem spadl na hubu. Deadpoolové se ale zregenerují a vstanou, ale pak na kole přijede Deadpool, který je ve skutečnosti Peter, protože každý Deadpool má svého Petra. Všichni s Petrem začnou oslavovat, zatímco Wade s Loganem míří do metra, kde se Cassandra již napojila na drtič času. Tam narazí na Paradoxe, který jim vysvětlí, že aby drtič času vypnuli, musí přerušit napájení mezi hmotou a antihmotou, což by mělo za následek roztříštění jejich těl na atomy. V podzemí se začnou dohadovat, kdo z nich se obětuje. Logan Wadea přesvědčuje, že to udělá on, protože nemá nikoho, ke komu by se mohl vrátit, zatímco Wade má alespoň pro koho žít. Když se Logan chystá projít dveřmi, Wade ho nečekaně udeří hasičákem, odstrčí do haly a zamkne dveře. Sám pak přejde do místnosti, chytí hmotu a snaží se dosáhnout na antihmotu, ale nedokáže se k ní natáhnout. Procenta pomalu klesají k nule a Paradox spolu s B-15 a TVA v obavách sledují, jak se situace zhoršuje. Logan však chytí Wadea a drápy pronikne do antihmoty, přičemž odhalí své nabušené tělo. Silná energie začne proudit jejich těly a oba začnou vzpomínat na své nejšťastnější chvíle z minulosti. Zatímco procenta začnou pomalu stoupat, jejich těla se kroutí pod náporem energie, až Cassandra a drtič času explodují. Na místě, kde byli Wade a Logan, zůstane jen skládka. K Paradoxovi přijde B-15, která ho obviní z postavení drtiče času. Paradox však tvrdí, že za to může Cassandra a uznává oběť dvou mužů, kteří se obětovali za záchranu všech živých. K překvapení všech Wade a Logan přicházejí zpět, zatímco ostatní nemohou odtrhnout oči od Loganových svalů. Paradox nechápe, jak je možné, že přežili, ale Wade vysvětlí, že sám by to nezvládl, ale s Loganovou pomocí se navzájem udrželi v celku. Poté se objeví Peter Pool, který na B-15 udělá dojem. Co to doprává, Wade? A Paradoxe nechají zatknout. Pak zjistí, že se Wadeův vesmír zregeneroval a proto B-15 nechá Logana v tomto vesmíru. Wade ještě požádá, zda by mohla vrátit jejich přátele z prázdnoty a ona odpoví, že se o to pokusí. Wade a Logan se pak vydají na šavarmu, kde se k ním přidá Dogpool. Logan plánuje začít nový život po své vlastní ose, ale Wade ho nakonec zastaví a vezme ho do svého bytu, kde je slepá Elle. Později Wade pozve své přátele na večeři, kde se objeví i Laura, a Wade se s Vanessou pokusí dát jejich vztahu druhou šanci. Během závěrečných titulků vidíme záběry z různých Fox filmů jako poctu jejich tvrdé práci. V potitulkové scéně Deadpool ukáže, jak Johnny slovně urážel Cassandru. Úchylná, useklá, bočná kecka s nevyhnou čtečkou karet. Může mi tak akorát vylít díru a zmizet do pekla pro bosí hlavy. Je ta megalomaniacká krv. Nebudu šťastný, dokud nezvíru její uflambovanou mrtvolu a pak to, co z ní zbylo, nezvíram s juggernautovejma v tlamě. Wow. Můžeš mě citovat. Jo? A mám tě. A to je konec filmu Deadpool a Wolverine z roku 2024. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.